Jedeme do Prahy. Jo. Nějaký klenoty tady. Navrý, těšíš se do bezdějáckého podchodu a až to bude smrdět. Píču, to se jedním tady odsaď. Chcánky, sračky, smrad. Dobrá! Takže či lidičky. Čus. Čau čau. My vás vítáme u nového videjka a tohle videjko je co, kluci? Výlet do Prahy. Ano. Přesně tak, jak jsme vám slibovali s Navrym, nebo jak jsme dávali na fanpage to video, jak říkám, že pojedeme do Prahy. A za kým pojedeme? Za TV Twix. Ano. Pojedeme opět za klukama z TV Twix, takže teď uvidíte takový, jak si dá se to říct. Tripíček. Menší tripíček. Menší tripíček, takovou menší špicu vidíte, sestříhaných různě prostě střihů, takhle z cesty tady z Plzně, jak jsme jeli do Prahy, v Praze, jak budeme s klukama, všechno, vidíte? Ano, všecko. Teďkon jsme na nástupišti 9:03. Takže za chvíli si pojeme pro košíky. Pro sobu. Pičo, bus nám už jede, no co toto? Je 45. Lízal mě můj dět, ty pilo 2:45. Lízal mi můj dět. Chutná ti Navry čokoláda? Ještě jsem neměl. Neměl? Dobrá. Ukaž to, že opravdu, co ti to vrátilo. Spadne, kámo. Spadne, bude zházet, tyhle. Jako bezdomovec. Krásně. Je to do Prahy, vole, tak tě jdu bez kalhot, protože mi je to urve. Kdepa to teď jsme? A? Kdepa? Jaký sady tady? Fritzlovy sady. Mountain Dew sady. Jo jo, jsme tu. Tady máte čističku nebo vlastně bezdomácký kouk. Bezdomácký kouk.
Takže jako správný turista jsem se kouknul na rozcestí a jsem turista. A jsem v tom zamotaný, vole, jak ve španělský vesnici. Správný turista, teď ještě musíme najít tu památku, podepsat se do toho deníčku. Památka se nám líbila. Ano. Koupit si turistickou známku za 100 pár. No, hele, Denny, už jsme před mým barákem akorát. Hovno, kámo, tak ale počkej, kámo, někdo schoupil mě, ty vole, tak jo. Se běhnu dolů, ty vole, jo. Dobrý, čekáme tu, tak zatím. Jo, zatím, kámo, zatím, za pár minut tam, zatím, čau. Čus. Takže či lidičky. Čus, čus. Čau. Vítáme vás, no, vítáme vás, hovno, vítáme vás. Už jsme konečně dorazili teda k Dennymu. Jsme tu docela díl. Už jsme tu tak 10 hodin, ale nevadí. Jo, no, my jsme přes den netočili, protože jsme vlastně kecali tady s klukama, řešili jsme prostě různé věci a... Kolik je hodin? 3 hodiny, čtvrt na 4 noci. Je čtvrt na 4, právě si to tady u Dennyho tady na tu hodiny 21 minut. Chylujeme a je to tady totálně super, jsme nadšený prostě z dnešního výletu do Prahy. Jak tady, že jsme mohli pokecat s Dennym i s Kirillem, prostě paráda den. I s Dennysem jsme se viděli. Řekli jsme si čau, čus, čus, čau, ahoj a šel domů. Jo. Ne, nešel domů vlastně, šel domů, co to bylo. Moc tu nepobyl jako, nepobyl tu nějak moc dlouho, jo. Tyba, tak jo, tak jsem přišel tady mezi kluky, tyba, si jak se tam tady líbí? No, bejč, úplně super. Jsem myslím, všechno modrý, kámo. Spokojený, jak tohle týče. Všechno modrý dneska. No, tyhle, už jste slyšeli, co se nám tady dneska stalo. Vlastně v Tesku jsme byli spolu, že už se dalo říct. Přesně tak. Kámo, ještě skryle. Sekuritáka jsem neviděl. Jako viděl jsem, ale neviděl jsem, co se no, stalo. Ale jak jste mi to vyprávěl, já jsem se mohl posrat, ty vole. No, já jsem taky nechápal. Čum týpek? Takováhle bunda, ty vole. Narvané jak svině. Takovýhle kapsy. Se nevíš ani přes tu přepážku, ty jo. Jako to byla sranda třeba, pak jsme šli v tom dešti, v tom skurveném dešti, kámo, mohám se zprostý, kámo. Ale ty vole, takový tornádo jste neviděli. A ještě při celýma sadnama, pak jsme se zdrželi, protože jsme si po každý mysleli, že tam šel vždycky naproti nám týpek, že to byl Fritzl. Naštěstí to ani jednou nebyl, ale už to po každý vypadalo, že je Fritzl. Schýzy, schýzy, rozumí, ale... A my jsme byli v pohodě, že jo, my jsme šli stejným směrem, ale Kirill, ten byl úplně posraný, kámo, čo měl jít úplně jiným směrem a přímo jakoby Fritzlýma sadnama, tak jsme šli do prohodě, že jo, že se sám bál. A žije, kámo, čo odepsal? Už máme tři rán, nebyl, kolik máme, půl čtvrtý máme zhruba. A zatím jsme v pohodě roku. Já teda už bych spal. Prej, zatím se kluci ještě držej, znám no. To, co stojí u mě. Jakmile se spí u mě, se nejde, no se nespí prostě, takhle to přísloví. Zatím se to pokaží podařilo držet a teďkon stojpá celkem na rekord. Půl čtvrtý a ještě se nespí. Všichni ještě jí pojecá na pohodu, tyhle, jako vidím. Okuláre. Tak jo, kámo, tak se mějte zatím, ty vole. A čus. Čau. Čus. Dobrý, kámo. Čum peska, ty vole. Lepší záběry nejsou. Jsme teda na cestě domů, právě už jdeme po schodoch. Všichni máme, vole, popsaný hadry, masný držky. Přesně tak. Vole, teda. A už teda budeme na autobuse jak do Prahy, na autobus. A teď musím dávat pozor, abych nehodil držku. Takže už teda jdeme od toho Dennyho, Denny se s náma rozloučí a... Kusí, já si zase půjdu lehnout, ty vole, spal jsem 3 hodiny, no jo, ne, počkej. 3 hodiny, 4, nebudem přehánět, ty vole, všichni mastný držky, pocelný jadry. Všichni jdeme domů mokrý. Kusí, ale mě až půjdete dolů, dajte bacha na tu mínu. Ta hlína, to je zabija. Tam je prostě takhle kousek líny a tam na to se nemá šlapat. A kdo na to šlápne, tak kámo, ať se rozloučí se životem okamžitě, ty vole, ten nemá šanci. Všechny lasery na něj úplně mít, jo. Kluci nám to pak natočí, prostě jdeme kus líny, kde má vinu strávu, na to šlápne, kámo. Vyser se na to. Vyser se, už na sniperku míří včera.
Tak jo, kluci, tak jo, tak se na tě mějte, já si jo, tak se měj, Denny. Děkujeme ti. Čus, kámo, děkuji zdraví, tohle tak kámo. Máte pozdravy, neznám ty vole, kámo, složitý na mě. Takhle si zdraví ty celé ty boxený hadry v mastný držky. To je nejlepší láška, kámo, láška měsíce. Měsíce Jirky Můra. Ty jo, to může tady právě, kámo, kdyby volal. To můžete klidně říct po cestě, kámo. Hovor, kdy je, ve tři ráno? Ve tři ráno. Říkání bydleníčko, oni vám to pak řeknou, kámo. Ještě ledeš. Ale tak ti děkujeme moc za víkend. Pojďte kámo. Keše pak naučit můžu, prosím. Jasný. Čum, a pokud čum máš tu hlášku? Kluci, pokud jsi se mnou nechal mobil, nebo cokoliv, nějaký tepláky masný. Aukro. Všechno skončí na Aukru, vytvářím nabídky, prodávám Google nový mobil. Den je tyhle, abyste si nám nechali mobil. Už není kámo, na Aukru přihoď. A nabídka kup teď, víš co, žádný přihazování. Tak čus. Čus, čus.